To je mrtka. Pojďte si to všichni, dejte si na tabletu. Milane, tak jde jeden na pole, jo, v sobotu, teda v neděli. Aspoň víš, proč tolik záloh. Ne, já jsem jenom na YouTube, a budu vydělávat na videí. Tak pojď, bratu. Pojď. Tři pičo, skoda sedma. 3,780 korun. Zabiják, more. Jak ti, jak ti to říkají buzerant? Ty tě sedmi. Los buzerant. Co říkají buzeranty? Ukaž černý taky zkus kouru. Ty nám to rozladí, more. Já jsem přišel, spravil jsem to. Dick Gigolo. Vybaví by tě prnilo. Tak jsme hráli v tom Holandsku, ne? Jste hráli, jo? No, takhle ve třech u jednoho telefonu. Po jednom, po dvou vězdech jsme se střílili, ani nevím.